Patronem tohoto měsíce je desátník Václav Vajco 0103 Jón a vojín Matěj Dubský. Díky moc, chlapi. Pokud mě chceš také podpořit, podívej se na stránky www.patreon.com/checkdevil a staň se členem mé Hell Army. Zdravím, dámy a pánové, a vítám vás u nového dílu ze hry Kingdom Come Deliverance. V kůži Terezy se v dalším z dílu určitě podíváme na to, jak to proběhlo před Skalicí. Teď už teda prožíváme vlastně ta nejhorší muka, která české obyvatelstvo zažívalo po vpádu Kumánů pod svým pohlavárem a chlebodárcem Zikmundem. A tím pádem se budeme snažit teda ve své rodné chaloupce, můžeme-li tomu tak říct, snažit přežít, protože aktuálně nám tu právě někteří z Kumánů a hajzlové loupí v baráčku a my se na to zrovna můžeme právě podívat, jelikož když tady kouknem, tak tady jeden hajzl zrovna činí krádeže a následně, no, tady bychom mohli prolézt oknem, tak pojďme rychle. Jdeme na to. Ježiši, ona ještě tam vleze kráva. Šimek! Bože můj, snad je v bezpečí. To doufej. Musím ho najít. Vememe tady tu sekiru, to je asi, ale tak možná uvemu. I když je to asi zbytečné v našem případě. Tak, já si tu dám, toto dám do prdele, to je zbytečné. Dám si ten prstýnek, symbolický, ať to stojí za to. Tady tohle nebudu tahat, sekiru si vemu, ale doufám, že ji nebudu muset používat. A když už, tak ať jsem hezká, kdybych umřela, tak si dám tyto šaty. Jo, sice nebudu úplně nenápadná, ale víte, jak to asi myslím. Tak, pomalu se zdejchneme. Teď otázka, kde jsou ti hajzlové. Musíme se plížit. Tady je mrtvý Ctibor a náš otec. Indra, doufejme, že utekl. No a my teda tady přeskočíme. A jdeme dál a doufáme, že někam projdeme směr do hor, jo, kde musíme jít teda. Jo, tamhle jsou ti sráči kumánští, vidíte, je přes řeku. Když se podíváme, tak musíme jít někam sem do hor, tam jsou ty štoly, kde musíme najít toho Šimka, jo, kdo ví, kde ten je. Tak, vypadá, že išli. Doufám, že tu není nikdo další. Vypadá, že Fleck ten je v pohodě a věří si, že jsme tu všude sami. Nikoho dalšího zatím nevidím, tak doufám, že to je dobré znamení. Jo, ty vole, tady jeden ještě. Jeden hajzl tu ještě je. Já tu proutěkám. Radši. Tamhle to je nějak. Jo, to je taky kumán, ty vole, tak rychle. Rychle směr tady do hor trochu. Tamhle šel kumán totiž, že jste ho viděli. Takže rychle pryč. Tak, tady teď jsme aspoň chviličku trošičku v bezpečí. A potřeba bych vědět, kde tak zhruba jsem, jo. A musíme jít do těch štol, spíš do těch, jako uprostřed a doprava. Protože ty by měly být přístupnější snad. Musím to vidět, jestli to bude reálné. Musím dávat bacha, aby tu nebyly další hajzly. Asi mě potkají totiž no. Ty vole, kdyby mě někteří viděli, tak je konec. Dobrotivý bože, přesně nikdy neprojdu. Snad se bráška někde schoval. Musím to zkusit jiným vchodem. Takže západní je v prdeli, na to se kouknem, která to je. To je asi tahle, že? Jo, ta byla tady, to bylo to Bčko, OK, tak tam je to pase. Brácha je v prdeli. Pojďme teda rychle utíkat nahoru. Hele, tady je, to je ona asi. Kolik vás tu je zase. Tady vypadá, že nikdo. Ohoho. No, to by bylo docela dobrý. Tady vypadá, že tejvovicem to se hodí, to budu potřebovat.
co jsem to vzal, nevím teď, ale počítal jsem, že beru sejvovici. Tak, vem tu sejvovici do hajzlu, tak paráda. Louč nepotřebuju, ty obvazy si radši vezmu, protože člověk nikdy neví. Tak, doufám, že jich taky nebudu potřebovat, tamhle dole někdo zrovna rabuje týpka, prohledává. Tak a jdeme pomaličku. Fleku, já nevím, jestli máš jít se mnou, tyjo, to je takový, ježišma, to byl nechutný stín. Já nevím, jestli ten Flek má jít se mnou, protože aby to spíš nebylo na škodu, jo. Jsem nelezl a neprozradil mě ten ocas. Tak uvidíme, no, každopádně jdeme. Sakru, tudy se dovnitř určitě nedostanu. Aha. Musím to zkusit jinou cestou. To jsem došla daleko. Výborně, takže tady to je taky v prdeli, no tak tím pádem už můžu jít jenom východní tu štolu, no tak to je super. Oh my fucking god, ty vole, takže... Rychle pryč. Viděl mě ten zmrt. Dobře, ale já mu doufám uteču, protože jsem naučená docela dobře běhat. Tak už to vzdej ty mrtko, jde za mnou. Nevím, snad ne. Jestli jo, tak to nemá moc dobré teda, ale on třeba neumí přes kameně, nebo na mě se vysere. Pokud jsem se mu moc nelíbila, dobré, teď se tu schováme. Pokud jsem se mu nelíbila moc v těch šatech, teda byla jsem trochu lákavé zboží, ale těžko říct, no, tak doufejme, že si nechá zajít chuť, hajzl. Tak, vypadá, že už po nás nejde, meče zmizely tam nahoře, takže dobré. Tak a teď hlavně pomalu plížením do západní dolí. Už jsme zase nad barákem tamhle, naším domovem bývalým, teda teď už spíš. No a uvidíme, co to je západní štola. Bude asi někde tímto směrem. Tady je to asi dobrý, takže jdeme. Mně se hrozně líbí, jak vždycky zrovna jenom se trochu pohnu a náhle už jsou tam ti kumáni. Jsou tu úplně všude ti hajzli. To je jak mravenci. Tak. To vyskočí, Terezo, prosím tě. Tak hlavně potichu tady. Už tamhle loupí nějaký sráč, jak vidíte. A teď je důležité, aby tady to bylo v... Ježiši. Aby tady to bylo v klidu. Tady jsou kumáni, jo. Jak mám kolem něho projít, jako. Tak tady má to evidentně nepůjde. Dobře, takže já zase jdu. Tomele. To nebylo na nás, doufám. Tak, tady je asi dobrý, tak já to budu muset nějak obejít, to hradiště, nebo jak se tomu dá říkat, tady tou, ty palisády. Protože jako přesně neprojdu, že? To je jasné. Po vodě taky, ne? Oni v té vodě jsou. Tak já to zkusím asi tímto směrem a obejít to nějak. Tady je ten idiot, tak já jdu tady asi po řece. Tak, a snad to bude dobré rozhodnutí. Tak jdeme přes rákosí, připadám si jak ve Vietkongu. Akorát nemám teda M16, no bohužel, mám tak možná jednu sekírku. Tak tady potichu. Tady se dá vejít do té vesničky, nebo co? Nebo do té... Jo, tady teče voda. Jo, oni tam jsou do hajzlu, to není vůbec dobře. Jich tam asi hodně. To je proč zrovna musím jít tou štolou sakra, která je tak střežená, to je teda v prdeli. Radši jsem měla počkat třeba do večera, oni by potom odešli a byl by klid. Toto jsou určitě kumáni do prdele, tam ti vzadu. Jo, podívej, to on je taky, mě dává jakoby výstrahu. Jsou to kumáni? Jo, jsou. Doufám, že mě zatím keřem neuvidí. To bylo špaténka. Dobré, vypadá, že fajn. Tak hlavně se nedívají dozadu. Bych asi jako byla v prdeli. A teď teda... Jak dál? Tady to... Popojdu. Aha.
teď se obcházím jak úplný debil, ale zase, když přežiju, tak je to vlastně dobré rozhodnutí, jo. Teď jenom otázka, aby tu někde nebyli. Nechtěl říct, viděli jste toho zmrda, že? Hlavně mě tu nevidí někde. Až. Prošel. Seráč jeden. Vypadá, že jo. Je fakt opatrně, tyhle ty tady. Ježiš, on je tady jeden. Pomaličku, rychle. Rychle pryč, tady nevím tedy jak vyskáčem, ale... Uhní pse, vole. Teď jsme trošku na očích, jo, je tam ten zmrt. Odsud musím trochu vyskočit, ale hlavně potichu, jo. Proč on tu může být někdo tady u té, tady je vpravo taková branka. Vidíte, věžka, nebo co to je, prostě takové místo, kde můžou ti hajzlové, jo, on tam je, do prdele. Do hajzlu. Je tam ta svině. Takže mě by se hodilo, kdybych to nějak obešel, ale nějak přemýšlím jak, tento mě neví, takže já musím jít co nejvíc takto se plížit a obejít to. Jo, tento mě neví, ten čumí naštěstí nám a tady je jedna svině, která mě třeba teď už z této dálky tolik neuvidí, když hlavně bacha, nikdo nejde po cestě. Zatím dobré. Zatím dobré. Tak a musíme jít do těch hor teda. Doufám, že tam ta štola bude někde v pořádku. Fajn, vypadá to nadějně. Jsem si vzal sváně modré šaty, abych šel vidět na 100 km, ale zatím to teda účel té nápadnosti naštěstí nedělá, takže to je dobře. Tak opatrně, ta cesta možná vede právě do té doly, jo. Uhni. Tak koukneme se. Takže já jsem tady vyšla, tady. Jo, teď jdu tím správným směrem, tak doufejme, že to je správná cesta. Co dělá pes, kde je? A sakra. Je takový napružený? Ani ne, vypadá, že není jako nějaký vyloženě nasraný, takže by tu nemuseli být zatím. Káš. Tamhle je někdo mrtvej. OK, doufám, že to není šimek. Kvůli němu tady riskuju život. Kdyby byl mrtvý, tak je zbytečné to všechno řešit. Tady nade mnou by být nikdo neměl teď, takže... Je to opravdu o tom jenom, abych šel nenápadně... ...tímto směrem. Oh, dobré. Super. Já mám fakt ty šaty. Je dobré, že ta hra to bere v potaz. Kdo tam leží? Žereči. Hele, kumán. Je, vítaj. Ty jsi to koupil, co? Matouši. Terezo? Matouš a Fricek. Ahoj. Ty ještě žiješ? Ty zmrde? Gajnáda! Řekl jsem ti, abys kurva chcípnul! Jo, hezky Fricek, to je ončo. Tak se správně uklízí bordel. Zmrt jeden. Terezo! Nazdar! Díky bohu, že jsi v pořádku. Co táta a Ctibor? Hotovo. Ende. Viděli jste Šimka? Jo, je vevnitř, ale... Poslyš, Terezo. Oni ho dost ošklivě posekali. Vezmeme tě k němu. Tady to není bezpečný. Jak to není moc optimální.
Vypadá to zle. Optimismus nějak si dochází. Ježíš tam vzadu táhnou jakousi babu po zemi. No to je hrozné, to je jak doba pravěku. Hrůza. Tak, jdem se na něho podívat. Teda uvidíme rozsah zranění. Na to... Fricku, běž říct ostatním, že za chvíli vyrazíme. Hned jak zapadne slunce. Taky bysme za náma měli zatarasit cestu. Kdyby nás nějaký z těch parchantů sledoval. Jo, to udělejte. Terezo, Šimek... Šimek leží tamhle. Ty brko nebo prdl nebo co to bylo? Ještě se zeptáme na něco. Nejdřív se chci na něco zeptat. Jo. Co se Šimkovi stalo? Já pořádně nevím. Nebyl jsem u toho. Musel být v dole, když jsem vtrhli. Máš štěstí, že z toho vyváznul živej. Jo, ostatní takovou kliku neměli. Kolik vás tu je? Aspoň tucet. Seběhli jsme sem do dolu, když to vypuklo. Od té doby se tu schováváme a čekáme na příležitost utíct. Co bude dál? Počkáme na tmu a pak se odsud vyplížíme. Snad budou tak zaměstnaný drancováním, že si nás nevšimnou. A kam chcete jít? To musíme ještě probrat. Ale asi na Talmberg. Rovná je ztracená a všechno ostatní je moc daleko. A co když ty svině vytáhnou i na Talmberg? Měli bychom vyrazit spíš na Sázavu. Sázava je daleko, Fricku, ale když to jinak nebude, možná. Jdem se podívat na Šimka. Děkuju vám, jdu za bráchou. Neodcházejte bez nás. Terezo. Šimku, ty žiješ? Jak jsem tě tu viděla ležet úplně nehybnýho? Myslela jsem... Tereska, pomoz mi, prosím. Hrozně, hrozně to bolí. Kde tě to bolí? Úplně, všude. Je to špatný, Teresko. Co pak, Šimku? Terezo, já nechci umřít. Neumřeš, Šimku. Neboj se. Já tě umřít nenechám. Jsem tu s tebou. To se vždycky jak říká, když už víš, že to je v prdeli. Jak se ti to stalo? Ty pohani nás odřízli ve štole. Než jsme zjistili, co se vlastně děje, už byli dávno vevnitř. Bylo to strašný. Tma. Nebylo nic vidět a my museli jsme skrz ně. Teresko, nejeden mě dostal. Ani jsem ho, vůbec jsem ho neviděl. Byla tam tma. A křik. Tolik křiku. No tak, Šimku, už je to dobrý. Nakonec jsme jim utekli. Jo. Těm parchantům šlo víc o stříbro, než o nás. Ukaž mi tu ránu. Tady. Je to špatný, viď? Teď nevím, co mám říct. Jako, že když budu lhát, tak je to fajn jako v rámci výřečnosti, ale můžu mu zkusit, když mám teda to... trošku medicínské vzdělání, říct mu to popravdě. No pojďme, jo, budeme trošku upřímní, jo. Je to ošklivá rána, ale ty obvazy ti zachránily život. Už to nekrvácí. To je dobré znamení. Jo. Ale teklo to ze mě. Jak z vola. Terko, děsně se mi, motá se mi hlava. Neboj. A zkus si odpočinout. Jen co tě odsud dostanu, seženu Felčara. A co? Taťka? A Ctibor? Kde jsou? No, teď mu zážem asi, jo, protože on se toho nedoví asi už, jestli umře, jo, a když ne, tak už bude třeba plný síly. Prostě hlava je důležitá, když se potřebujete léčit. Tak musíte mít čistou hlavu, nemyslet na to, že všichni umřeli.
Oni se schovali. Nemysli na to. A kurva, teď potřebuješ navrací. Na co mám podle tebe myslet? Celou tu dobu, co jsem tu ležel, jsem myslel jenom na vás. A ty mi teď nechceš říct, kde je Ctibor s tátou. I když to víš, už nejsem malej. Šimku. Šimku. Oni zabili je. Oba je zabili, byla jsem u toho. A málem zabili i mě. Takže jsme zůstali sami. Táta a Ctibor. Ještě pes. Vím, že byli zapletený do hrozných věcí. Fakt hrozných. Ale půjdou do nebe, že jo? Půjdou, Šimku. Určitě. Pán Bůh přece pozná, že to byli dobří lidé. Už jsou určitě s mámou. S mámou. Jo. Poslouchej, Šimku. Musíme jít. Venku už určitě padla tma a lepší příležitost nedostaneme. Nevím, jestli to zvládnu. Ale máš pravdu. Když už to nekrvácí, tak půjdem. Ale co táta a Ctibor? Šimku, oni už jsou s Pánem Bohem. Ty jsi mi to nechtěla říct? Promiň. Já chtěla jsem tě chránit. Chránila jsi mě celý život. Možná kdybys mi to mohli přežít. Mohl jsem tam bejt. Mohl jsem něco udělat. Vzít krumpáč. Šimku, jsou mrtví. A kdybys tam byl, byl bys mrtvej taky. A pak bych zůstala sama. To bys chtěl? Ne. Tak vidíš, pro tátu se Ctiborem se vrátíme později. No. Ale nejdřív se musíme dostat do bezpečí. Ostatní už určitě čekají u východu. Pojď, pomůžu ti. Kdybych tam byl, takový neschopný kokot, ne? Ten Šimek, to je asi největší zatím dement, to je horší než Jindra na začátku, když se zbudil, že neuměl ani sekat mečem. A tady tento neschopný Nemakčenko, tak to je úplný loser, jo? Tak ten by tam fakt pomohl, tyvo. Už ta Tereza je lepší fighter. Já mám zničené šaty do prdele, jak je to možné? Kam chcete jít? Zkusíme to napřed kolem rovný. Vypadá to, že jich tam nebude tolik. Ale Terezo, co Šimek? Co se Šimkem? Přece půjde s náma. Podívej se na něj. Vždyť sotva stojí na nohou. Ty se podívej na tu sekiru moji. Chtěl hodně krve. Co to říkáš? Má tuhej kořínek, to se musí nechat. Ale teď se musíme hejbat rychle a Šimek by nás zdržoval. Co? Toho tady mám snad nechat, Matouši? Je to tvé rozhodnutí, Terezo. Já jen říkám, jak to je. A obávám se, že i kdyby šel s náma, tak tu cestu nepřežije. Je mi to líto. No vzhledem k tomu, že tam svítí louče moje kreteni, když mají být nenápadní, tak to si opravdu nepomáhají. Teda, jo? To jsme mohli zrovna jít normálně všichni 3 km v hodině. Tak a... Jo, ponesem ho. Uděláme nosítka a odneseme ho. Tak. Mám tady nějaký lano a kus plátna. S nosítkama nemůžeme utíkat. A i kdyby, tak takový přesun by mu akorát víc ublížil. A nás by vyčerpal. To jsou sráči. Tak. Zůstáme všichni, než odejdou. Tak tu všichni ještě chvilku zůstaneme. Než se Šimek dá zase dohromady. Jen do rána. Promiň, Terezo, ale nemůžeme všechny ohrozit kvůli jednomu člověku. Tohle taky může být naše jediná šance. V tom případě tu zůstanu a vyběžte. Jak se dostanete na Talmberg, pošlete pomoc. Jsi si jistá, Terezo? Měla bys jít s náma. Nemůžu tu Šimka jen tak nechat, Matouši. Je jedinej, kdo mi zbyl. Ošetřím ho a počkáme tu do rána. Vy se dostaňte do bezpečí a řekněte všem, co se tady stalo. Pan Diviš Stalmberka je prej dobrý přítel našeho pana Racka. Tak nám určitě pomůže. Koukám, že jseš rozhodnutá. V dolech jsou louče a někde bys tam měla najít i nějakou vodu na omytí těch Šimkových ran.
a ty obvazy bys měla vyměnit. Díky, Matuši. No, tak nás v tom pěkně nechali. Terezo, jestli... Buďte s Bohem. Moc jste nepomohli. Matuši. Pošlem vám sem z Tamberka nějakou pomoc. Ať vás nenajdou. Jo, jo, neboj. Udělám pro to všechno. Hlavně přestanu svítit na celé kolo. No, Šímek, ten si potřebuje odpočinout. Ježíš, tam jak to, ne? Jak svítí celý kopec, tyjo. Mám zničené šaty, člověče. To jsem ještě neměl, jako než jsem sem vešel do těch dolů. Dímance, jak jsi rozpárané. Tak, co budem dělat? Teď bouří, no, to zní dobře. Kde je ten žalud? Jo, tady sedí. Ošetří Šímka. Rád. Já. Drž hubu, pse, vole. Tady zakřičíš a dívej se tam, jak utíkají s loučema a furt hledají, no. Na to se můžeme ostatně i podívat. No, jako pěkná zkáza v přímém přenosu. Hlavně nedojdou až se. Jsou naši, doufám. No, já radši se dám do plížení. To nebylo jisté, jestli to byl Matuš. Dobře, tak, pojďme na to. Já tě ošetřím, jo, Šímku? Ty obvazy už jsou úplně prosáklý krví. Musím je vyměnit. A měla bych taky sehnat něco hojivýho. Aspoň nějaký měsíček, ať se ty rány nezanítí. A taky vodu na omytí. Matuš říkal, že bude určitě někde v dole. Tam nad náma chodí ti zmrdi. OK, takže dáme si... Doufám, že už tu... Oni to vyčistili, doufám, takže by to mělo být cajk. Děkuji samozřejmě. No, hlídej, hlídej. Hele, jabka, ty vole, to je dobrý. Tak, ještě se podíváme teda jednou na ty úkoly. Ošetří Šímka, to je jasné. Takže 3 kusy plátna na obvázání Šímkových ran. 10 měsíčků. Vodu k vyčištění. Jo, a 6 obvazů, když tak já mám 4, no, smůla. Dobrá. Já si dám tak jabko jenom možná, ne, nedám, dobře. Tak pes tam hlídá snad. Doufám, že tu nikdo nebude, čověče. Tím to vypadá nadějně. To vypadá, tady se jde někam jinam. Nemůžu odejít, musím se postarat o Šimka. Já nikam nejdu, tyjo. Tady nemůžu odejít. Já vím, ale musím hledat. Hledám jak divá. Uvidíme, jestli tu něco najdem. Nabrat vodu, to je dobré. Tak, vodu máme. To je první věc. Není tu ještě něco dalšího. Teď vypadá, že jenom voda. Hop. Trochu bouchla. Tak, paráda. Nic zajímavého není asi. Jiní houby, to nikoho nezajímá, co je toto? To jsou jako cákance krve, no ty vole, fuj. Vemu jenom tak pro sebe, ať mám co k zakousnutí. Tak ještě se jenom podívám. Jo, nejde to, že bych si to právě vzal ten pytel jako látku, ale to nejde. Až tak pokrokové ta hra není, ale jo, je jako hodně dobrá. Tady je pes. Tak potichu, radši se hodím do klidu trochu. Tak, milý Šímku.
Já mám taky sekiru, čověče. A dřevorubecko, já mám teď ještě nějakou jinou. Tak. Podíváme se. Tady mám tu vodu. Vždyť ještě nemám většinu věcí, co potřebuju. Ztrácím tu čas. No a co? Ale mám už aspoň něco, ne? Tak tady je teď důležité, abych vychytal nějaké věci. A hlavně jsem... Týhle mě není nic vidět. Mohla bych říct Flekovi, ať hledá. Aha. To bude rychlejší. Tak jo, jestli to tak funguje. Pojď sem. Fleku, pojď sem, poprvé budeš k něčemu, hledej. Tak schválně, jestli tu něco vyčmucháš. Hledej. Tak. A hledej. Hlavně nenajdi kumána, jo? To hledá. Máš hledat nějaké věci. To je hovno. Dobré, to vypadalo, že má naštvaný postoj takový, jak kdyby tam byli kumáni. Já jako tady zářím na celé kolo, jo? Tak doufám, že to nejde vidět. Jdeme. Tak. Hledáš něco, nebo tady sedíš a čumíš? Tak tady máme co? Postival. Postival nepotřebuju. To je co? Taky kostival? Jo. No, jdeme dál. To jestli bude hledat takovým způsobem, tak už bude ráno. Ty posunuje 3 metry tyhle za hodinu. Hledej ty, ocase. Ten kostival, ten já nepotřebuju, ne? Tamhle je kumán, doufám, že sem nepoleze. No, kde jsem ten zmrt? Jde vidět. Nehoda. Výborně. Mají tu nějaké látky. No, mají různé věci, jak já to vemu. Pod lepší než nic. Tyvo, já se musím trošku zdechnout. Já nevím, jestli to tu ta hra řeší, že svítím, jo. Já musím trošku utéct. Jde za mnou ten hajzel. Ne, šel pryč, myslím, že. Že ta dobrá zpráva. Ukaž, co musím teda ještě vzít. Opravdu jako primárně nějaké plátno nebo obvazy, ještě potřebuju 2, to furt nemám. A 10 měsíčků, jo. Kde to je? Léčivá bylinka na 10 měsíčků, no. Potřebuji měsíček, vole. A to není kostival, ne? Hele, můžeš něco, prosím tě, už najít? Ty jsi mě vůbec ničem nepomohl, ty hovado. To je hrozný pes. Jako chápu, že on asi není vycvičený na hledání bylinek, jo, ale já hold musím najít nějaké měsíčky tady prostě. Ale kde jsou? To samé kostival, to je úplně na hovno. Škoda, že to není tohle, jo, toho je tu spousta. Ale nikdo nic. Budu muset pomoct sám. To je takové to, že když si nepomůžete, tak co nemáte... Co si neuděláte, nemáte, no, prostě, to je otřes. Ty vole, kumán. Nahoře kumán, bacha, na 12. hodině, vole. Naštěstí vypadá, že nevidí, když někdo svítí tady na 100 metrů. Že si mě nevšímla. No, to jsou různé hlídky tady, parchanti jedni zasraní jdou po mně. A po nás všech ostatních. Naštěstí všichni už píš utekli a jsme tu jenom my kašpaři. Tak není tady ještě... Co řveš? Neštěkej, drž hubu. Já z někdo vyhmátne.
Tady zatím taky nic. Jo, kde jsou ty bylinky nějaké? Takže se tu hodím do klidu. Takže 10 měsíčků je tady. Tady je ta nehoda. Aha, takže musíme jít ještě hodně jižně. A tady mají být někde 3 kusy plátna na ovázání šimkových ran. Někde, ježiš, to může být úplně obrovské. Jako velké tady oblasti jsou vymezené, kde to může být. Tady budu hledat jak blázen. Tady někdo je. Do prdele, ježišmarja, do hajzlu, ty vole, já tam přímo dojdu ke Kumánovi, do prdele. Oh fuck, rychle. Když tak, ať to vyřeší Šimek. Až utečeme mu, třeba nás nebude stíhat. Nehnás ty svině. Doufám, že ho trhá, toho zmrda. Chyba, ten jde po mně, do prdele. Jestli tu sekiru budu muset vzít. Pula za zelo do kluty. A už jsem dostal dozad. Kde ten zmrt? Tady. Tak pojď, vole, ty lůzo. Dobře, dobře, pes. Buzerante, vole, ty mě budeš tady chtět něco dělat, ty mrtko, vole. Tady máš, jak se ti... Ty, vole, jsem zabila. Hezky, já se nemusím bát. Rychle. Potichu. Doufám, že máš to... Obvazy, jo, on má obvazy. Super. Tak to jsem dobrá, asi tam jsme tu čapku ještě, jako důkaz toho, že jsem natrhla prdel kreténovi. Ještě se, ježiš, má 64 zlatých, prsten. Pípí, no nemůžu si brát tady ty věci, protože to jako na to nemám, ale to jsem teda hodně drsná holka. Tak kamarádičku, díky za splnění úkolu, ty lemple chujský, můžu si to dát, nemůžu, škoda, tak to vyhodím. Já jsem si to dát na sebe, ale mám smůlu. Jak jsem na to s jídlem? Jo, hezky se najím, dám si jabko, na pohodu můžu. Můžu sněst tady celou nůši jablek. Protože mám a protože jsem hladová, že? Tak, no paráda. Tak, to by bylo. A kostival je teda úplně na hovno, tento není ten, co hledáme. Potom, tady mám prsten, jasné. To je skvělý, tyjo, ta sekera mě zachránila teď život. Já si radši beru stříbrný prsten, to se mi líbí víc. Jo, jo, je to fajn. Tak, a questy teda. Takže už to máme. Tady mě to jakoby neuznalo ty plátna, ale tak já na to sedu, když mám těch 6 obvazů, ne? A teda teď ještě ty měsíčky, no, musíme jít. Ty jsou kde, ty vole, to bude někde tady ještě níž, ne? Jo, tady to bude někde, už si schovám tu sekeru, ty brdě, ať tady neběhám s krvavou sekirou. Tak, jsou tu někde ty zasrané měsíčky, kde to tady je kostival. Tady se to má někde vyskytovat, nějaký palouček. Tamhle vzadu je Kumán. Doufám, že zase nedojdu do tábora nějakého Kumána, co tam bude v pohodě si usínat a já mu tam dojdu. To bylo docela komické, tyjo. Třeba tamhle, jo, někam. Někdo hoří. Tak, ukaž, kde by to mohlo být. Tady ne, takže musíme jít takto zpátky. Tak, jo, tady někde to začíná. Mně už ty bylinky začínají srát, proto bylinkář jsem nikdy nechtěl být. Tak a musím to teda tady vychytat. Tady bylinky nikde. Ty nenajdu. Tamhle je hajzl. Pachaj mě nevidí zase. Nemám další fight. Jo, jsem zabil svého prvního Kumána. Jo, toto už je moc. Jo, tady to je on, aha, dobře. Takže tady musím jít tímto směrem. A víc dolů, jakoby. Jo, jo. A tady to zatím fakt nikde není. Tady jenom ten kostival. To není ono. Ježiši, Kumán. Ty vole, já tady tak na feráka chodím a tady je týpek. Dívejte se na toho hajzla. Tam je... Ty brďo. Kde jste se tu vzali, hoši? Já to musím už fakt najít a vypadnout. Tady má tady to održku. Miazo! Cože? Víte, že mě viděl? Ni
Ničak, ničak, vybuj ty kterem. Kurva, on mě viděl zas. Jdi do prdele, ty zmrde. Jo, on o tento střílí, vole. Tak pojď. Oho, ty vole, ten mě dostal, tak počkej. Trhej, sejmi ho zmrda. Tak. Posaž! Pojď pejsku, dej mu. Zmrde jeden. Tady máš ho, já ti dám, ty parchante, kam jdeš? Ah, ty jsi mě sekl. Dobře pejsek, to je ono. Julman, hajle! To víš jo, ty. Lůzo jedna. Pojď sem, vole, pojď sem. Já tu naháním kumány. Takže mám výdrž, pojď sem, ty zmrde. Já tě zešlahám, vole, že jsi to neviděl. Ty svině. Ta Tereza je tak debilní. Fuh, ty vole. Ten se zaběhl, ale bohužel mě utekl, hajza. Tak. Každopádně, já se už doma těch kumánů vůbec nebojím, já jsem jakási tvrdá. Nemám z nich žádný respekt už, evidentně si věřím. Už jsem skoro dva zabila. Takže jsem na tom líp, sice mám posekanou ruku, to mě docela vadí. Ale furt nemám ty měsíčky do hajzlu. Myslím tím ty bylinky. Tak. Kde to je? Sakra, vole, ty byliny zasrané, už mě to mrdá. Teď hledám půl hodiny pojebané byliny. Jo, to, nej to ono. Ne. Já nevím, jakou to má ani barvu, jo. Kostival už poznám bezpečně. Pes tam někde štěká. Jo, aha, to jsou oni. Ty vole, dobrý jsi, ty jsi poznal bylinku. Jsi jsou dobří na to, že třeba hledáš drogy, jo, jako pro policajty, ale že by teda poznal měsíček. To je aspoň frajer, tak díky, jo, neštěkej, ty vole, já už jako už jsem zjistil. Aha, tady někdo umřel. Chudák, ukaž, co má jet, no, to se hodí. Tak ti mě to tu hezky označili teda, bohužel. Svým tělem. Tak, co je blbý, že furt jich mám málo, jo. Doufám, že jich tu najdu dostatek. A hlavně, že sem nedojde žádný zasraný kumán zas. Jo, tady je. Patrně hlavně. Zatím žádné světlo tu nevidím. Tak, kolik jich už mám, čověče? Pět. Ježiš, to jsme teprve v polovině. Ale dobré. Hlavní, že jsme našli. Zvědavě, jestli ho to zachrání, teda jako jakési bylinky tady a tak. Snad ano. Je tu ještě někde, potřebuji ty červené kvítečky, halo. Zatím tu nejsou, kde jsou další? Hledej. Potřebuju ještě čtyři nebo kolik. Tady jsou mrtvé těla, ale ne bylinky. Jo, tady vidím. Tady taky, paráda. Dobré. Tak, kde pak tě máme? Tady. To jo, no. A ještě jeden. Jo, mám. Super, tak toto bylo hrozné hledání. Tak, no a jdeme asi zpátky, ne? To. Nebo chcou po mně, aby hledal ještě i to, ty plátna. To se mě jako vůbec jako nechce dělat, jo. Jako nějakým způsobem to tu řešit. Kdybychom šli teda, počkej, mu řeknu ještě, já ještě třeba to najde. Pojď sem. Hele, hledej plátno. Tak schválně, jestli tu něco vyčmucháš. Hledej. Tak, hledej plátno, jo. Já se tu ještě podívám na ty mrtvoly, jestli nemají u sebe třeba povlečení. Víš, co má ta borka. Plátno na obvazy, aha, dobře, ježiš, ale to jsou ještě potřebuju dvě, málo, další, kde ten pes, tak hledej, no, stupitej, běž, val, kdyby mě vždycky ukázal třeba tím rýpákem, jo, třeba běž tam, jo, tak bych tam šel, ale on vždycky je takový, že se jenom zastaví, pak tady běhá kolem dokole jak ocas.
Počkat, tady to rozhodně nebude, protože to má být jenom v zóně B, jo, jako. Víte, co myslím, takže tady nikde zóna B není. Takže musím jít jak kdyby zpátky. Hlavně bacha zase na kumány. Kde je ta B zóna? Jo, tady, tady někde. Tak, kde je ten pes? Hledej dál, pejsku, já jsem ti říkal, ať najdeš ještě další nějaké věci, bylo by to fajn. Tady je kumán tam nahoře. Tady je ta nehoda, ukaž nej tady. Ne, tady bohužel nic. Že bych tam pítel třeba rozvázal, tam jsou dva kumáni dokonce, pojďme rychle nahoru. Potřebuji ještě dvě plátna, to by mělo stačit. Jo, tamhle jsou. Jo, tady už to zase není, ale tam to bylo, myslím, přes cestu, takže ta cesta jenom bude někde zde. Tak, pomalu, tady se schováme trošičku, protože tam jde ten parchant. Ty vykládáš sám, jo, nebo si zpíváš nějakou hatmatilku. Dobré, dobré. Vypadá, že nás neřeší. A my musíme najít ještě teda nějaké ty plátna. A teď otázka kde? Tamhle je kumán. Už něco našel, pejsku. Zatím to jak nevypadá, člověče. Hele, co to je? Aha, to je důl. Akorát nějaký zaházaný. Dobrá. Ohoho, pozor, tady jsme našli nějakého parchanta. Tam on kouká. Nejlepších ten... Ježišmarja, to bych chtěl vidět, až neviděl, ty zmrde. To víš, že jo, vole, obraná, vole. Jo, hajzlo. Jedle jak ta jedle. Dobře zona padl. Co děláš tomu psovi? Ty zmrde jeden. To se dělá pejskový, vole. Já ti ukážu, ty svině. Jenom to z tebe vycáklo, ty mrtko. Ještě tě tady, vole, poplivu. Tak, paráda. To by bylo. Hele, mám jelení maso. To dám aspoň psovi na jídlo. Obvaz, no. Můžu si vzít sice peníze, ježabu bohatá, jak prase. Týček nevím, k čemu je. Mírně jedovaté, dobře, beru. Nevím, štít kumánský dřevěnu. Může být. Tak pecka, tak to jsme mu natrhli prdel a možná šavlu bych si vzal. Šavle uherská, pojď. Ta by mohla být dobrá. Tak pejsku, chvilku počky. Já ti tu dám jídlo, hříb nechcu. Ale hlavní je, že si tu můžu možná... Jo, toto už je zkažené, to ti dávat já nebudu. Místo té sekery, jestli půjde ta šavle uherská... A to nepůjde, to je moc jako těžké. Takže to ne, a ten štít nemůžu používat, no tak to je na hovno. Tak jo, takže pojď sem, já ti tu poděkuju, že jsi tak skvělý a že mě tak hlídáš. Koukej, co tu pro tebe mám. Bude to mňamka. Ta Tereza, jak je nasvícená, tak mě úplně děsí, to je jak horor. Tak, na, tady máš jelení maso. Dej si. Jsi skvělý, to máš za odměnu. Já mám tu sekiru, tyjo, jak ten, jaký... Pátek 13. tyvo. Takže on tady jenom tak bezvýznamně hlídal, jo. Já jsem čekal, že tady jako bude něco, kvůli čemu bych mohla najít právě ty plátna. A ono hovno. Našel něco.
Ty ochcáváš tady ten kousek, nebo tu něco opravdu? Tak schválně, jestli tu něco vyčmucháš. Hledej. No, zkus něco najít, prosím tě už, jo? Zatím z něj vůbec nepomohl. Kromě toho, že teda jsem tam docela dobře otravoval ty kumánské kuje. Tak pojď, dělej. Kdybych tu aspoň něco viděla. A tady nejde fakt nic vidět, nic zajímavého. Jo, utíkáme. Ano, pozor, někam jdeme. Za tebou. Pacha na kumány. Tady jsem. Kde? Cože, tady je Čech, vole. Počkej. Český týpek. Jo, ok, počkej, tady jsou nějaký jatka, hola. Výborně, jedny plátna. Druhý plátna, super, že můžeme jít. Ne, to by bylo nechutný od nás. Neboj, za to, že nám tak pomohl nás sem přivést. Tak, počkej. Tady jsem. Kde jsi? A jo, ty jsi tady, kámo, ježíš. Františku. Pomohl jsi mi. Co se ti stalo? Ty už jsi hodně v prdeli. Jak ti můžu pomoct? Zabij mě. Skonči to. No, tak to ne teda. Už nemůžu. Já jsem si dělal srandu. Vydržet tu bolest. Počkej, seženu ti někde obvazy. Já mám obvaz úplnou prdel. Já už nechci. Chceš? Pomoz mi, prosím. Ježišmarja, já ho nechci zabít. Co byste udělali? On se jako trápí, asi to rozhodně nepřežije. Musíme to ukončit, musíme to ukončit. Jdem na to. Ježiši. Mi to neukážou. Ty vole, to jsme mu co udělali, zlomili vás, nebo dupli na palicu, nebo co? Obrat, ukaž, podíváme se, co má. No, to ne, tomu necháme. Chudák, ty vole. To je strašný. Co máme tady ještě? Můžeme si procvičit ještě pak klíče. Máme relativně čas. Ježiš, to jsem předběhla svou dobu trochu. Tak paráda. Je tam někdo? Je tam nějaký kumán zamčený? To je tady. Kdyby se tam ten chuj, kdyby uměl páčit zámky, tak se tam schoval a přežil. Jo, toto si vememe. To bude možná se Šimkem potřebovat, aby jsme se skalili a byli v klidu. Dobré, tak jo. Takže, kde je můj drahý flek? Fleku. Nech toho Františka, ten už to má za sebou, a jdeme v rychlosti, doufám, že to nebude zase nějaký kumánský hajzl, jdeme v rychlosti domů, musím se, teda domů, no, tady do té naší skrýše, a teď otázka, kde my jsme, jako jo, protože to bude někde tady asi, no, bude muset jít nějak po cestě, to bude utrpení to hledat, uhni, jdem, pojď, jdeme běhat, jo, počkat, já nemám sekiru, protože mám ruku, kde mám sekiru? Kde je moje sekira? Mám ji. Ale nemám ji v ruce, jasné. On je úplně krvavá, tyjo, ta sekira jsou fakt jak nějaký, jo, Mike Myers, tak pojďme rychle. Tak, tady bude dobré, že asi tu můžu ten... Tak, doufám, že se, jo, on se asi nezobrazí na té mapě, což je velká škoda, to by se mě totiž hodilo, abych věděl, kde jsem a kam mám jít, jelikož když hrajete hardcore mod, jak jistě víte, tak nepoznáte, kam máte jít, že jo. Tak, tamhle byl kumán, myslím, do prda. Já tady neproskočil, mě zabije. Dobré, v klidu, pomaličku. Jsi tam ty svině. Já jsem tě tam viděla. Je to možný. Tady se někde dýmí. A teď... Jo, to je v dálce, dobré. Doufám, že jdu správně. Tamhle je kumán. Jo, tady jsme správně, že? Jo, dívej se, to zčuměl, co? Ty se skoro posral, zvolil, že? A kumán, ne, to jsem já, neboj. Tak, hele, mám všechno. Už je i ráno, no, to se nedivím, já jsem to hledal hrozně dlouho.
Máme gořálku, můžeme si dát trochu na sklidnění emocí. Docela dojemná scéna, že? Jenom nevím, jestli bych tam jako tak rád jako zaspal, jo? Tak na ferák, aby člověk kdokoliv, kdo takto dojde kolem, tak okamžitě jde zlikvidovat, že? To je dost jako nepříjemné. Šimi? Šimi spí. On někdo. Šimku. Šimek nespí. Šimku, vstávej. Šimek vypadá úplně v prdeli. A do hajzla. Šimku? Asi nám vykrvál, co? Šimku, vstávej. Probuď se. Ježiš. Ne, Šimku, to ne. Tohle mi nesmíš udělat. Ty vole, proč jsem to hledal, ty měsíčky, vole, a obvazy? Prosím. Šimku, ne, to ne. Šimku. To bylo jasné. To ne, to ne, prosím. Ne, to nesmíš. Tohle nesmíš. Šimku. Prosím, Šimku. Ne. Bohužel jeho zranění se nesloučila se životem. A je to v háji. No jo, no. Tak Šimek ten ušel do nebíčka. Dobře. Když bychom to chtěli říct teda nějak jako... ...mysticky. Tak Tereza je teď ale už trošku zoufalá a zároveň pěkně nasaraná. Dokonce dokázala zabít nějaké kumány. Což jako myslím ani Jindřich nedokázal. Dokázali jsme zabít kumána s Jindřichem, myslím ještě ani ne. My jsme jenom utekli, že? Ty brďo, takže holka je drsná. Tolik smrti. Co si počneme? Fleku, myslíš, že ve vsi někdo přežil? Možná na hradě. Je to možné, Terezo. No, máme teda, co tu zjistíme. Teď když Šimek v noci zemřel, zůstali jsme s Flekem úplně sami. Přežil vůbec ještě někdo z kalice Doutna a vypadá to, že vojáci už otáhli. Teď, když armáda konečně otáhla, by v okolí mělo být dost bezpečno, abych se mohla jít podívat, jestli venku za hradbami někdo přežil. No, jako nejsem si jistý, jestli zrovna jako, je to tak bezpečné, ale dobře. Tak Šimek už tu leží, nemůžu aspoň pohřbít, nebo tu nechám tak ležet na feráka. Fleku, k noze! Co je? Něco si našel, hochu? Znašel. Tak pojď. A hlavně mě nedovoď prosím tě k nějakému zase kumánovi, jo? Tak, no, běžím za tebou, běž. Zvědavý, hele, nůše. Ty jsou nějaký věci, si můžu vzít jídlo. Aha, to jsou kameny, to bych se moc nenajedla. Tak, tady někomu upadlo kladivo, dobře. Ježiš, to je... Skalice už není tím, co bývala. Jde to vidět. Nějaká trubka, ne, to je krumpáč. Jo, jako vede mě dost nejistě, neměla bych být asi tak neobezřetná, ale věřím, že ten pes ví, co dělá, takže by poznal, že tu v okolí je nějaký nepřítel snad. Tady je zase někdo něco úplně... Je člověk. Haló, pane, co vám je? Haló! Ano. Břízku. Břízek. Co se stalo? Proč tady křičíš? Vždyť sem ještě přivedeš ty pohany.
Musím se odsud dostat a najít ostatní. Musím je varovat. Jak jsi přežil ten útok? Schoval jsem se nahoře na kopci a vylez jsem, až když se setmělo a ustal křik. Celá skalice byla v plamenech. Já vím. Taky jsem to viděla. Chtěl jsem utíct na Talmberg a všechny varovat, ale jak jsem potmělez dolů, smekla se mi noha a já se skutálil jak pytel uhlí. Jsem z toho celý pomlácený. No teda, můžu ti nějak pomoct? Jsi zraněný? Můžu ti nějak pomoct? Mám něco s nohou. Spadl jsem a nějak mi to tam ruplo. Dokulhal jsem se tady na cestu, ale dál to takhle nepůjde. Musím ti pomoct teda, jo? Nebo první se tě zeptám, jestli ještě někdo přežil. Viděl jsi v okolí ještě někoho? Pár lidí jsem zahlíd z dálky, ale neměl jsem odvahu na ně zakřičet. Kolem byla ještě furt spousta vojáků. Možná tady okolo někoho z našich ještě potkáš. Dobře. A zkusím ti pomoct. Ukaž mi tu nohu. Možná ti to zvládnu srovnat. No, dobře, srovnat. Ale opatrně, prosím tě. Neboj. Vypadá to, že jsi měl kliku a nic jsi nezlomil. Kůže by se ti už začala barvit do modra, kdyby ano. Dej si tu nohu na chvilku nahoru a až půjdeš, zkus na ní dávat co nejmíň váhy a najdi si někde větev nebo klacek, ať se máš o co opírat, ano? Dobře, děkuju. Myslím, že se s tím zvládnu postavit, ale nemohla bys mi ještě pomoct k cestě. Tam už se mi půjde líp. To víš, že ti pomůžu. Opři se o mě. Jo, však na té cestě byl. Aha, dobré, takové zrychlené, paráda. Chachacha, to se mu teda pomohla. Odsud už to zvládnu. Ale kam myslíš, že bych se měl vydat? Běž na Talmberg, jako ostatní. Rozhlaš tam, co se stalo a ať sem pošlou pomoc. Dobře, na tvou pomoc nezapomenu. A co teď bude s tebou? Podívám se k hradu, jestli tam náhodou někdo nepřežil. Kdybys v sobě našla dost odvahy, podívej se taky okolo dolů a na samotách kolem skalice. Když to vypuklo, lidi se poschovávali, kde se dalo. Bůh s tebou, Terezo. Tak já si teda spíš asi, jak se tak dívám, tak kvůli scéně, jo. Je lepší, aby ten look neměla, že to vypadá líp bez toho. Tak to jestli tam půjdeš, tak za rok se potkáme v Talmberku, jo, v pohodě. Tak paráda, co teď mám dělat, člověče? Já mám teď spoustu úkolů, že jestli někdo jakoby přežil, jo. Když se podíváme, tak jsme, myslím, tady někde a máme ty vole hledat A, B, C, D, no úžasné. Takže teď evidentně bychom měli ježet teda směr domov a doufám, že tam nebude nějaký kumánský hajzl. Fleku, pojď, jdem na to. Jdeme to obhlídnout. Aktuálně se teda blížíme k našemu domovu, kde vidíme, že ještě stále doutná komín. Podíváme se, jestli tu nikdo není. Tady zanechali pytle, jasně, tak Zbyšek ten zdrhl, to víme, že ta svině zasraná utekla. No. Vypadá, že nic zajímavého. Jdeme se teda podívat opatrně, snad tady nebudou kumáni, jo? Musíme pořád dávat bacha, tamhle to je zničené už. Jak byl tohle ten je náš dům? Koník. Teda to, co z něj zbylo. Jo. Nemůžu tomu uvěřit. Takový zkázy. Proč? Je to úplné hovno, takže úplně nám to zničili. To je smutný příběh, který už se nedá ani vylézt, ani projít. Dobře. No, fleku, vidíš to, ty vole, hajzlové, jak nám způsobili takové starosti, šmejdi, tady náš táta. To podíváme se zepředu, jo, bacha. Bacha, jim šlapnu na hlavu. Ten dostal tím kladivem do hlavy právě. Tati, jestli mě teď vidíš, je mi to líto. Hrozně moc líto. Jo, no, vůbec... Pozdravuj mámu. Vůbec nevadí, že skradl stříbro. Tak. Jako památku si vemu preclík. Výborně. Tak, tady je to je ten ctibor. Jo. Ten dostal taky do hlavy. Uhní pejsku. Ctiborku. Snažil ses jim postavit. Ty jsi měl vždycky kuráž. Vrátím se a nechám tě pohřbít.
do posvěcené půdy. Jak si zasloužíš. Přesně tak. O tebe si asi nic nevím, počení zajímavého nemáš. Dobře. Tak jo, tak to byla moje rodina. A teď se vydáme teda tady dál. Humány tu nikde naštěstí nevidím. Na první dobrou. A my jsme teda za barákem, což znamená tady. Takže teď musím běžet po této cestě a zkusit hledat teda nějaké přeživší v dílnách. Tak uvidíme, jestli se nám podaří nebo ne. Ne, že bych to šel loupit teda, ale díky našemu pejskovi, který má hledat zraněné, tak mě tady spíše zavedl k téhle zajímavé truhle. Tak, kterou jsme si odemkli. Tak a koukneme se teda, ježiš, tam je louč, dík. Už jdu, kde si... A tady je možná... Ten je mrtvý, ty vole, ty mě máš, já jsem říkal zraněné, kumán, do prdele, kumán, fleku, tamhle je kumán, protože mu to jedno, já se trošku zdejchnu níž, tak, jo, leze ten parchant jeden, tak, jo, ty svině. No, jen pěkně přejdi. Tak hlavně bacha. Flek tam někde běhá. Takže ne, není to tu úplně opuštěné samozřejmě, jak víme. Bacha fleku, je tam ta maďarská svině. Tak, pojďme. Ona je to spíš taková osmánská, nebo turecká, nebo co to je za hajzla. Něco mezi Maďarem a Turkem. Takový kříženec. Tak, teď hlavně opatrně, protože tam šel nahoru. Dobře. Je tu někdo zraněný? Kde jsou ti zranění lidé? Sakra. Jo, chodí... Ten retard. O, dobré, tady někdo je. Jarmilo, čověče. Ne, už neštěkuju, už uvidím. Jarmilo, co tady děláš? Proč jsi neutekla jako ostatní? Nemůžu. Venku se tu okolo potuluje jeden z těch parchantů. Já jsem ho slyšel. Určitě? Kde jsi ho viděla? No teď tady šel, ta armáda už odsud odtáhla. Nejspíš je to zběh. Pořád tu obchází a hledá, co by ještě ukrad. A zdá se mi, že je pěkně vožralej. Musíš mi pomoct. Musíš se ho nějak zbavit. Jinak tu umřu. Co mám jako dělat? Dobře, jak se ho mám zbavit jako? A jak si představuješ, že se toho zběha zbavím? Zabiju ho? Vždyť je ozbrojený. Zkus si na něj někde počíhat a pak ho překvapit. Chodí tu pořád dokola a něco hledá. Neměj s ním žádný slitování. On ho taky nemá. To je dobrá rada. Výborně, nevíš, jestli ještě někdo přežil? Nevíš, jestli přežil ještě někdo? Já nevím, Terezo. Oni zabili Viléma. Snažil se utíct, ale oni měli koně a... To je dobrý, Jarko. Viléma neznám. Já vím. Táta a Ctibor a... Šimek. Taky to nepřežili. Zůstala jsem sama. Jo. To mě mrzí, Terezo. Nevypadá. Jak to může pán Bůh dopustit? Přesně tak. Hele, pomůžu ti určitě, musím ti pomoct. Nedovolím, aby ještě někdo umřel. Zůstaň tady. Já ti pomůžu. Až bude venku bezpečno, přijdu ti říct. Dobře. Děkuju, Terezo. Ale buď opatrná. Jinými slovy, až ho prostě zlikviduju, tak ti dojdu říct. Tak se tomu říká. Tak mám si na toho zmrda počkat, který tu chodí někde dokola, jo? Je to prase. Ožralé.
Ožralý kumán. Vidím ho někde. On šel někam nahoru. Kde si ty hajzle? Ježiš, pes se šel koupat. Zatím to svini nevidím. A tamhle je, dobře. Tak pojď ty jeden šmejde. Na tebe tady čekám. Nevím teda, co jako se očekává, že udělám, ale budu se ho snažit spacifikovat. Hlavně fleku se mě nepleť pod nohy, jo. Vidím, že tady někde... Jo, doufám, že mě neuvidí. A tak... Jsem tady v křovíčku, tak snad dobrý. Tak, bacha na to, jo. Už jde ten hajza. Jdeme po něm. Tak. Jako výhoda je, že je nachcaný, to bychom ho mohli jako sejmout. Jo. To víš, jo. Tak pojď. Povídej si sám se sebou, holenku. Potichu, fleku, potichu. Jo, vypadá, že na mol. Tak už jen to, že si sám povídáš, že? Ticho ty, Magore. Aha, Pesoráš, dobře, to úplně nevyšlo. Jež pont, amikor kedvem len nevoloky byl kiver, jestli to bylo kvůli tomu psovi, tak mu jako poprdel. Vedle jak ta jedle. Pomožně. Dobře. Co mu děláš, hajzle? Hajzle, jeden, já ti dám ty mrtko prašivá maďarská. Hajzle. To je ono, tak. Tak si to zase schovám. Ta šavle uherská, škoda, že je tak náročná. Máš něco zajímavého? Ten obvaz možná ještě budu potřeba. Prachy beru. Ty založím pak spoření asi, protože... Hele, a ještě si vemu tu slaninu. Aby toho nebylo málo, protože... Samozřejmě pro psa. Tak, dobrá práce, pejsku. Ježiš. Tento to měl trošku horší, vypadá. Vidíte to, co já? Ti se s tím neserou. Hele, hotové. Můžeš jít ven. Ohledně tvýho útěku. Už se nemusíš bát. O toho zběha jsem se postarala. Ach, díky bohu. No spíš flek. Už jsem myslela, že se odsud živá nedostanu. Díky, Terezo. Kdyby ses tu neobjevila, tak by se mnou byl určitě amen. Ale to nic nebylo. Běž na Talmberg a řekni tam všem, co se tady stalo. Já se ještě podívám okolo, jestli tady někdo nepřežil. Tak, utíkej, utíkej, prosím tě. Ano, ano, ty jsi mnohem rychlejší než tam ten raněný, co jsem ho tam poslal taky. Tak bys tam mohla dojít tisíckrát rychleji než on. Tak, my máme teda další úkol, což je super, počkat, to uvidíme lépe tady. Takže ještě Cčko, Ačko, Dčko. Takže já se jdu vydat, my jsme teď, počkat, my jsme kde? Jo, my jsme jde tady. Takže já se jdu vydat na další úkolí a... Nebo možná skončíme, už je to asi dlouhý, jo, dívám se, je to dlouhý, dámy a pánové, takže my už toho tady necháme, tady před tím sráčem se já potom, jo, počkat, to je ten náš nechtěně zraněný pán, ježiši, tady před tím sráčem jsem chtěla říct, ožralým, tak se vyfotíme a bude to všechno dneska, protože už toho bylo až, zažili jsme spoustu spíš nehezkých věcí teda, o kterých jsme viděli už minule, ale dneska teda to bylo zase okořeněné ještě víc právě smrtí Šimka a tím pádem to bylo pro nás jako hluboká rána, ale pak jsme zase pomohli spoustě dalším a ještě na tom i nadále pracujeme, tak snad to bude fajn. Fleck mě docela dobře pomáhá tím, že vždycky odvede jich pozornost, protože jich začne kousat a trhat a my ho potom tou sekirou vždycky sekneme dozad, tak je, nebo do hlavy, tak je to poměrně účinné kombo, takže to budeme příště možná zase praktikovat, ale třeba už bojovat ani nebude potřeba a jsem zvědavý, jak to teda se bude dále vyvíjet. Nicméně dneska už to bude všechno, mějte se a zdár!